Vítejte u další epizody podcastu Efektivní zdravotnictví. Mé jméno je Marek Navrátil a jsem členem iniciativy pro efektivní zdravotnictví a jinak se věnuji otázkám, které se týkají veřejného zdraví a ekonomie zdravotnictví. I proto natáčíme spolu s kolegy z iniciativy tento podcast. Jehož cílem je zmapovat cesty ke zvýšení efektivity českého zdravotního systému. A bavíme se tu s lidmi, kteří mají k tomuto tématu co říct. A jedním z nich je i můj dnešní host, kterým je Jan Kvaček. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Jo, vítejte v našem podcastu, jsem moc rád, že si dneska budeme moct povídat. Můj dnešní host působil dlouhá léta v nemocnici na Bulovce a předtím také v několika dalších institucích, včetně třeba zdravotních pojišťoven. Naše dnešní konverzace se tedy bude točit jak kolem fungování nemocnic, tak kolem systému zdravotního pojištění v České republice. Ještě než se dostaneme k těm konkrétním tématům, řekněte nám něco málo o svojí profesní cestě, vlastně co vás dovedlo k tomu, co jste ve své profesní dráze dělal. No, já jsem vystudovaný ekonom a demograf a zdravotnictví se vlastně věnuji celou svoji profesní dráhu. Já jsem nikdy mimo zdravotnictví nepracoval. Dostal jsem se k němu úplně náhodou, tam není žádná rodinná vazba. Já jsem už na vysoké škole začal psát bakalářskou práci kdysi, která se týkala zdravotnictví a začal jsem chodit na ÚZIS tehdy, Ústav zdravotních informací a statistiky, si pro nějaká data a tak dále. A tak jsem vlastně do toho světa trochu začal pronikat už za studií. No a potom, když se naskytla příležitost vlastně ve zdravotnictví začít pracovat, tak jsem si řekl, proč ne, že ten segment mě zajímal a ono v něm těch jako analytiků a ekonomů toho mého profilu moc není vlastně v tom systému. No a už jsem v něm zůstal, už je to pěkných, jak dlouho? Nějakých 18 let. Mm-hmm. Já myslím, že to není vlastně až tak neobvyklé, že se člověk k tomu zdravotnictví dostane náhodou, i když jako je tam velká část lidí, kteří přesně, jak jste naznačil, se tam dostanou přes ty rodinné vazby, ale třeba můj případ je taky takový, že jsem z ekonomického vzdělání se dostal úplně náhodou ke zdravotnictví a ten systém mě strašně fascinuje. Když jste působil v tom segmentu zdravotního pojištění, čemu jste se věnoval primárně? No takhle, já jsem v segmentu zdravotního pojištění působil ze dvou různých úhlů pohledu. Nejprve za ty roky svého působení na ministerstvu zdravotnictví jsem měl svého času na starost správu a kontrolu zdravotních pojišťoven a přerozdělení jejich prostředků. A vlastně ke konci, než jsem z ministerstva odcházel, jsem měl na starost takzvanou úhradovou vyhlášku, která vlastně určuje tedy pro ty posluchače naše, kteří nevědí tady ty detaily, tak která určuje, jakým způsobem jsou ty peníze rozdělovány mezi poskytovatele. A o několik let později jsem vlastně skončil na nějakou dobu v oborové zdravotní pojišťovně, kde jsem měl na starost nějaké strategické projekty, které měly rozvíjet tu pojišťovnu. Především jsme vymýšleli nějaké nové cesty, jak se odlišit od těch ostatních, jak třeba v nějakém regionu získat nový pojistný kmen a tak dále. Což a k tomu se určitě dostaneme v českých podmínkách extrémně složité, protože tady ty pojišťovny jsou legislativně velmi, velmi svázané a omezené. Mm-hmm. Jo, díky za to. Velmi, velmi zajímavé zkušenosti, přímo relevantní pro naši dnešní diskuzi. Začněme u toho tématu nemocnic. Vy jste tedy nějakých 7 let zhruba byl tedy v čele Bulovky. Zkuste nám tady shrnout nějaké hlavní lekce nebo zkušenosti, které jste za těch 7 let nabyl a zkuste to spojit s tím tématem vlastně efektivity provozu nemocnice. Tam zaprvé musím říct, že těch 7 nebo to bylo prakticky 7,5 roku na Bulovce, to bylo pro mě úplně úžasná životní etapa. Fantastická zkušenost opravdu, protože já rád vidím ty výsledky té práce a na té nemocnici je super, jak to je krásně vidět. A ta Bulovka byla v hodně tristním stavu, vlastně, když jsem tam přišel. Já, kdybych to měl trochu opřít do té efektivity a do toho systému zdravotního pojištění, ona vlastně byla velmi dlouhodobě špatně řízenou nemocnicí, protože průměrná životnost ředitele té nemocnice vlastně po roce 89 byla kolem roku, takže tam se vlastně neustále střídali managementy, neustále se tam střídali koncepce, stále tam přicházeli
lidé, než se rozkoukali, tak zase přišel někdo jiný. Ta nemocnice tím dlouhodobě opravdu velmi, velmi trpěla. Měla v tom systému takové zvláštní místo, že ta kdysi slavná nemocnice byla jako hodně zdevastovaná a součástí té devastace bylo, že byla jako i extrémně vlastně špatně smluvně nastavená vůči těm pojišťovnám. Ona, byť to stále byla velká nemocnice fakultního typu, tak v tom systému byla v těch smlouvách nastavená někde na úrovni nějakých těch malých městských nemocnic po úhradové stránce. Vlastně, že některé jiné velké fakultní nemocnice dostávaly i několikanásobek za stejné věci než ta Bulovka, která přitom jako tím objemem a tou specializací v některých oborech stále byla jakoby v této třídě. To byla taková, jako, nebo je to do dneška taková zajímavost toho systému, tím, jak do toho jeho řízení direktivně vstupuje stát a direktivně stát říká, jak se kde bude platit, ale na mnoha místech neříká konkrétní částky, ale jenom mechanismy, tak tam vlastně vznikala spousta nespravedlností, které se teďka roky a roky ministerstvo snaží a musím teda říct, že úspěšně narovnávat. To ano, to se děje, to je jako velká pochvala vůči lidem na ministerstvu, že na tady tom dlouhodobě pracují. Ale my jsme byli v takovém zvláštním postavení, že vlastně Bulovka patřila z těch velkých nemocnic mezi ty úplně nejlevnější pro zdravotní pojišťovny. A dávalo by smysl, kdybych byl v čele pojišťovny, jako samozřejmě směřovat vlastně maximum péče na Bulovku a snažit se tam nějak domluvit prostě. Ale ve skutečnosti ty pojišťovny se vůbec o ničem takovém jako nechtěli bavit, drželi tu nemocnici extrémně zkrátka, ale tam bylo zajímavé zažívat opravdu ze strany toho poskytovatele, jak ten systém vlastně nefunguje, jak by měl. Já jsem tehdy o tom napsal, to už jsem byl z toho hrozně frustrovaný, takový článek na blog. Jsem to nějak pojmenoval, pokud si dobře pamatuju, něco jako de facto antisystém zdravotního pojištění, že to bylo prostě že to vlastně přesný opak, protože ty pojišťovny místo, aby si konkurovaly a šly tam, kde je to levnější, efektivnější, tak ve skutečnosti si drželi zabetonovaná ta místa, kde to bylo jako extrémně drahé vlastně a s těmi partnery, kteří vlastně to dokázali poskytnout mnohem lépe a byli otevření nějakým novým projektům, což byla třeba Bulovka pod mým vedením na tom začátku, tak vlastně příliš nechtěli mluvit. A tohle je něco, co si myslím, že do dneška v tom systému do velké míry přetrvává, že ty pojišťovny jsou vlastně hodně takový pasivní hráči, že v tom systému je mnoho nerovností, kterých oni jako ani nevyužívají, ani se je nesnaží napravit. A je tam strašně silná dominantní role toho státu, toho ministerstva zdravotnictví, které by vlastně správně úplně mít nemělo v tom českém systému více pojišťoven, ale má jí, které jim vlastně přesně nalinkuje, takhle to bude, nějak to opřel to referenční období, tam se to jakoby zafixuje, zabetonuje a zkrátka se s tím nedá hnout. Mm-hmm. Jo, to je velmi dobrý úvod do toho celkového tématu fungování pojišťovenského systému v České republice. Kdybych to vrátil ještě k té nemocnici, tak popište třeba pro někoho, kdo to nezažil osobně, jak vlastně probíhá ten systém jako jednání právě o tom proplácení těch jednotlivých výkonů ze strany pojišťovny. To znamená, jako třeba v případě té Bulovky, jako co byly ty faktory, které třeba způsobovaly to, že to bylo nastaveno vlastně takhle nevýhodně pro tu nemocnici. Jako, jak to jednání probíhá a jako na čem může v podstatě jako ztroskotat. Jako na ilustrativním příkladě té Bulovky například. No, jako základem toho jednání, naprostým základem toho systému je opravdu, co vydá to ministerstvo zdravotnictví. To vydává úhradovou vyhlášku, ve které máte stanoveny mechanismy a pro některé oblasti i ceny, třeba ambulantní segment klasicky, tam má i přímo ty ceny stanovené. Pro ty nemocnice se nějak složitě vypočítávají, tam bych asi teďka nezabíhal do detailů. A druhá věc je, samozřejmě zdravotní pojišťovny mají zdravotně pojistné plány, od kterých se sice mohou do určité míry odchylovat, ale je jasně řečeno i v legislativě, že ty zdravotně pojistné plány musí vlastně reflektovat tu úhradovou vyhlášku. Navíc jim ministerstvo zdravotnictví schvaluje a na závěr jim je schvaluje sněmovna. Takže oni jsou v tom vlastně takový hodně uzavření a chce to z jejich strany odvahu se od toho nějak zásadnějším způsobem odchýlit. Je otázka právního názoru, do jaké míry vlastně mohou. A to je to základní hrací pole, takhle jsou ty karty každý rok rozdané.
A teď ten poskytovatel samozřejmě záleží na jeho síle, šikovnosti a vyjednávací odvaze, kam třeba je schopen tady či tady tu pojišťovnu trochu dotlačit, ale je de facto nereálné, že by nějaká nemocnice přišla, řekněme, za Všeobecnou zdravotní pojišťovnou, ale nebo i za některou z těch menších pojišťoven a řekli, podívejte se, my ten kontrakt chceme úplně jinak, tady nám dejte o 20% víc, protože nám to tady nefunguje, podívejte se, jak je to špatně nastavené. To je opravdu iluzorní. Tam vlastně to hlavní vyjednávání mezi pojišťovnou a tím poskytovatelem každý rok běží o to, jestli a v jaké míře bude zaplacená na produkce, protože ta vyhláška často dává tvrdé stropy, nebo dneska jsou tam třeba nějaká degresivní pásma, za kterou už nedostane plnou cenu a pak to klesá k nule za tu péči. Snaží se vyjednávat nějaké změny ve struktuře, to znamená, že když otevírá nové oddělení, kupuje úplně nový kus přístrojové techniky, tak samozřejmě řeší tu smluvní část, ano. Ale to jsou vlastně ty klíčové věci. To, že by tam došlo k nějakým zásadním obratům z roku na rok, nebo že by se nějaký dlouhodobý problém podařilo prostě jedním jednáním nebo prolomit, pokud to v té vyhlášce nemá žádnou oporu, to se stává, si myslím, jako velmi vzácně. Mm-hmm. Jasně, takže jsou tam velké bariéry na straně vlastně nastavení toho celého systému, jako až vlastně už na úrovni legislativy v podstatě, a nějakých jako podzákonných norem a té úhradové vyhlášky, o které bychom se tady asi taky mohli bavit jako velmi dlouho. A vidím... To by určitě bylo téma na celý podcast, ale zase to publikum by bylo poměrně úzké, si myslím. Jo. No, to my cílíme občas na specifická témata, která jako zajímají jenom určité segmenty populace, ale naši posluchači se o tyhle témata velmi zajímají, takže můžeme se k tomu určitě někdy ještě vrátit. A ještě bych se trošku zastavil, ale u těch nemocnic je tam něco dalšího, když třeba odhlédneme teda od toho jednání s těmi pojišťovnami a proplácení zdravotních služeb, tak co může přispět k zefektivnění toho českého systému. Teďka se budeme bavit teda o nemocniční péči. Může se to týkat na úrovni jednotlivých poskytovatelů, jako máte zkušenosti třeba z Bulovky, ale třeba i celkově struktury té sítě. Jako jestli je něco v tom nastavení toho českého systému a to, jak máme, jaký počet nemocnic aktuálně máme, jaké poskytují služby a specializace, tak jaká jsou potenciální řešení, aby ta efektivita se mohla zvýšit? Tam je jako obrovské pole pro zvyšování efektivity v řešení průchodu pacienta tím celým systémem a v kooperaci mezi těmi jednotlivými poskytovateli. Tam v dnešní době jsme v systému, kde sice pacient má ze zákona svobodnou volbu poskytovatele, takže může jít opravdu kam chce, kde máme de facto bezbřehý nárok toho pacienta. On opravdu až na nějaké úplně nejnovější technologické výstřelky, které se poprvé objevují teďka třeba někde ve Spojených státech, nebo tak se dostane vlastně hrozně rychle úplně ke všemu. Nicméně problém je s tou realitou, kdy ten pacient neví, kam má jít, neví, na koho se obrátit. Často dostane u lékaře žádanku, ten mu řekne, sežeňte si někoho. Jo, a teď to není tak dlouho, co jsem se s někým bavil, přesně, že měl takhle pacienta, který někde dostal žádanku, ať si sežene ortopeda, tedy onkologického ortopeda. Těch lidí je extrémně málo, jsou fakt jako vzácní. A kde ho má takový pacient jako úplný like v tom systému schánět. Tohle jsou věci, které zkrátka nefungují. A ti poskytovatelé velmi málo ve skutečnosti kooperují mezi sebou. I ty fakultní nemocnice státní spolu zas nějak jako extra úzce nespolupracují a pokud se to potom rozplizne mezi ty různé typy zřizovatelů, jsou tam nějaké městské, krajské, státní, církevní, samozřejmě soukromé, v Česku je spousta soukromých poskytovatelů, tak tam nějaká efektivita průchodu toho člověka je opravdu jako mizivá a zároveň je mizivý dohled na to, jestli on se domůže včas toho svého nároku tu péči dostávat. Takže tady je třeba zásadní změna v tom systému, aby to fungovalo. A kdybych to měl stručně naťuknout, tak to má za mě 2 zásadní složky. Jedna ta jednodušší,
která by teďka s elektronickou žádankou konečně měla přijít, bude sledovat, jak dlouho člověk na něco čeká, když na to dostane papír, když to tak řeknu. Takže on dostane u lékaře žádanku a hledá. A konečně bude vidět, jestli to dostane za týden nebo za půl roku a jak se to liší regionálně a tak dále. Protože tím může ministerstvo zdravotnictví jako regulátor měřit, jak dobře ty pojišťovny plní svoji zákonnou povinnost vůči těm pojištěncům, že pojišťovna má povinnost zajistit místní a časovou dostupnost té péče. Takže to je jedna složka, sledovat tu dostupnost a tu průchodnost toho systému. Druhá složka je zajistit tu spolupráci opravdu mezi poskytovateli a tam jsme z mého pohledu úplně na začátku. Ale my potřebujeme nějak trochu jinak uchopit tu síť, než jak ji chápeme dneska, aby tam ta spolupráce opravdu byla. Já si představuji vždycky, že a ono není třeba vymýšlet kolo. No, tady ještě bych upozornil, tady vymýšlíme věci, které jsou vymyšlené vlastně, akorát v Česku z nějakého důvodu nefungují. Ale jestliže vám měli super specializovanou velkou fakultní nemocnici, která ošetří vyšší 100 000 pacientů za rok, tak je to nějaký hub centrální, kam hlavně by měla jít spíš ta péče toho vyššího typu, byť samozřejmě, když tam přijde pacient s něčím bazálním, tak se o něj taky mohou postarat. A tam prostě musí existovat ta kaskáda a ta spolupráce s těmi dalšími. A je jedno, jestli to je soukromník, městská nemocnice nebo krajská, to je úplně jedno. Protože všichni jsou v systému veřejného zdravotního pojištění a všichni poskytují veřejnou službu za obdobných podmínek. A oni spolu zkrátka musí kooperovat. Toho pacienta si předávat, pomáhat mu průchod v tom systému. Musí koordinovat tu cestu toho pacienta, proto jsme před několika lety na Bulovce jako jedni z prvních zaváděli koordinátory péče, kterým ten pacient zavolá, oni ho tam dovedou. Jo. A tyhle dvě složky vlastně, když by začaly fungovat, a ta s tou sítí, to je teda opravdu jako obtížnější dosáhnout, tak věřím, že nejenom zvýšíme dostupnost té péče těm pacientům, ale že můžeme i strašně moc ušetřit. Jo. Ten balík má dneska 600 miliard, furt roste, mnoho lidí bije na poplach, že nekontrolovatelně roste a my tam tu efektivitu prostě musíme hledat a musí hledat ty pojišťovny. Jo, naprosto souhlasím a teď, když mluvíte o té koordinaci péče, tak hned mi jde na mysl teď aktuální nedávná tisková konference Ministerstva zdravotnictví ke koordinátorům v onkologické péči, vlastně, což je jeden z těch kroků tímhle směrem, který naznačujete. A když jste to zkoušeli tedy na Bulovce zavádět, tak tam to bylo teda napříč specializacemi a ukázalo se vám to teda jako opravdu krok směrem k větší efektivitě. Máte to nějak jako změřené? Třeba jak to prospělo z hlediska právě těch třeba prodlev mezi jednotlivými vyšetřeními? Jednoznačně ano. Ale ono to začalo, to byla věc, na kterou já jsem delší dobu přemýšlel, jak ji zavést. Potom se to potkalo s tím, že jsem vlastně domlouval onkologickou péči pro vlastně svoji kamarádku. A já jsem od ní z první ruky viděl vlastně to ztracení toho pacienta v tom systému, kdy jako ona mi často jako volala, nebo její manžela ptali se na něco. Já jsem si říkal, jasně, já to zjistím a řeknu vám, že jo. A říkal jsem si, no jasně, ale takovýhle přítele na telefonu musí mít jako každý ten pacient, že? Prostě to musí být naprostý standard, jo, a nemůžou volat řediteli. Takže jsme zkusili první místo, my jsme si vzali jednu onkologickou diagnózu, vzali jsme si nádor prsu a dali jsme tam první koordinátorku péče. Nejdřív to bylo přes určitý odpor vlastně toho odborného personálu u nás, protože z jejich úhlu pohledu ta péče byla koordinovaná skvěle a měli pravdu. Ale ten pacient to tak nevnímá, že jo? Ten v tom byl naprosto ztracený. Osvědčilo se to, prolomilo to ty ledy i na straně toho personálu, že ty pochopili, že jim to šetří čas a že to fakt pomáhá. A potom ve velmi krátkém sledu jsme nabrali x dalších, rozšířili to o další a další onkologické diagnózy a pak se dostali vlastně i trochu mimo tu onkologickou péči a nakonec to šetří prostředky, protože ty zdravotníci udělají víc práce. Na druhou stranu to přináší prostředky, protože samozřejmě se ošetří více pacientů, takže víc prostředků od pojišťovny pro toho poskytovatele, ale zároveň se tím zvyšuje dostupnost péče vlastně celkově, takže to má vlastně samá pozitiva. Mm-hmm. Jo, tak je to skvělé slyšet a doufám tedy, jak jste říkal, že to neumře na Bulovce a že se naopak ten koncept bude rozšiřovat dál. Ještě jste zmiňoval předtím jako
jednu z těch cest ke zefektivnění v podstatě digitalizaci. Zmiňoval jste tu e-žádanku. Určitě to vnímám a už i z našich předchozích epizod, když jsme se o digitalizaci bavili, tak se to ukazuje jako opravdu skvělá cesta ke zvýšení efektivity systému, ale víme, že naráží na určité bariéry. Jak to třeba vnímáte, ať už z pohledu Bulovky, anebo celkově, když se pohybujete v tom systému, tak jako co jsou nějaké hlavní výzvy k tomu, aby ta digitalizace se stala skutečně realitou, a to nejen jako e-žádanka, ale v podstatě jako takový jako v podstatě vybudování nějakého celkového jako e-health systému, řekněme, kde by opravdu jako byl nějaký jednotný pacientský záznam, který by se mohl sdílet mezi poskytovateli. Ale ten bude, protože ho po nás chce Evropská unie, pracuje se. Jo, tak vlastně vidíte tam nějaké bariéry, které tomuhle brání tady tomu cíli, aby byl dosažen? No, jsou tam určitě bariéry, není úplně triviální je odstranit. Myslím, že první bariéra, se kterou ministerstvo zdravotnictví jako statečně bojuje, je vlastně personální, že jako většina lidí, obzvláště z IT segmentu, úplně nechce pracovat jako státní úředníci pro stát. Tam je jako to těžké opravdu šikovné lidi dostat. V současné době můžu říct, že se to do určité míry daří na ministerstvu jako dobře personálně zajistit a doufám, že to tak bude dál, protože to musí zůstat stabilní a musí to takhle zůstat roky vlastně, aby se to povedlo. Jo. Na druhé straně, na straně těch poskytovatelů, tam je jako obrovský problém, jak oni jsou často zabetonovaní v nějakých historických, často trochu podivných jako systémech a IT řešeních, která je ovšem jako extrémně složité vyměnit, protože tam není možné se splést, aby to nefungovalo. To prostě musí projít jako v momentě, kdy se to na čisto spustí, jak to musí fungovat. Že jo? Na Bulovce si třeba procházíme, nebo Bulovka si pořád prochází výměnou toho základního vlastně lékařského systému. A trvá to několik let, je to extrémně složité, nahrazuje se vlastně stařičký systém z 90. let, který ale není možné vypnout. Ono je třeba tam prostě plynule navázat a jako implementovat něco úplně nového a propojit to s tím starým a udělat tam tu plynulou návaznost se ukazuje jako opravdu velmi složitý projekt. A vlastně, co mám informace z různých jiných nemocnic, kde vyměňují IT systémy, ty klíčové, tak vlastně ta situace je podobná a je o něco snazší nebo těžší podle toho, jaký je ten jejich aktuální starý systém. Třeba Bulovka má systém vlastně od malé společnosti, která má jenom několik vlastně nemocnic v České republice, ale z toho 3 velké fakultní vlastně. Je to prostě nějaký historický relikt a je třeba se s tím vypořádat, že pak tady jsou nemocnice, které mají sice starý systém, ale od nějakého jako většího dodavatele, že třeba to mají o kousek, o ten krůček snazší, ale myslím si, že ta hlavní bariéra na té jejich straně je opravdu v tomhle a je to opravdu na roky práce. Dlouho tady je téma, jestli by třeba všechny státní nemocnice neměly mít stejný ten systém. Pro boha, ano, to by bylo úplně skvělé. Na druhou stranu, samozřejmě ono pro ten stát je vždycky složité, tady ty, jako čím větší projekt, tím těžší jeho zajistit a dotáhnout do konce, protože zkrátka ten soukromník to vždycky umí líp. No. Jo, je to tak a je jako jasné, že ten proces potrvá několik let, ale budeme doufat, že se dobere zdárnému konci, protože ten potenciál vlastně i potom té evropské spolupráce v rámci nějakého evropského prostoru sdílených zdravotních dat, tak jako dává obrovské možnosti, jak i třeba nejen propojit záznamy ze zdravotních vyšetření v Česku, ale i pro lidi, kteří pendlují nebo cestují po Evropě. Přesně tak. Byla by škoda toho nevyužít. No. Tak pojďme se přesunout k té oblasti pojištění a systému zdravotního pojištění, kolem kterého už se stejně tady točíme v té diskuzi, protože je to nevyhnutelné a velmi se to týká i té oblasti nemocnic, ale zkusme teďka udělat trošku krok zpátky a zamyslet se nad tou strukturou toho systému, který tady v Česku máme. Můžeme si třeba vypomoct nějakým mezinárodním srovnáním, kdy Česko je vlastně takový jako hybridní model, kdy na jedné straně bych mohl uvést třeba příklad britské NHS, kde prostě jeden poskytovatel, v podstatě jedna entita, která jako zaštiťuje
veškeré poskytování zdravotní péče, financovaná z daní, National Health Service, která má svoje problémy, svoje výhody, o kterých víme. Na druhé straně může být třeba něco jako americký model vlastně a jako velká, jako opravdu soutěž mnoha malých, především soukromých pojišťoven. A my jsme teda někde uprostřed. Tak jak byste vlastně vycharakterizoval ten systém a máme ho vůbec nastavený teda správně? A to je strašně složitá otázka, jo, ale vlastně třeba ve srovnání... To je jednoduchá otázka, správně ho nastavený nemáme. A myslím třeba v tom kontextu zahraničním, jako když to srovnáte s těmi jinými modely, tak vlastně jestli vám přijde ten náš model jako lepší nebo horší než ty nějaké zahraniční. Třeba ty, které jsem zmínil, nebo i nějaké jiné můžete zmínit. Já bych na úvod možná řekl jednu věc, která je strašně důležitá a hrozně málo lidí jim přijde, že si ji uvědomuje. V Česku je široká shoda na tom, že zdravotnictví je součást nějaké veřejné služby. Byť by to a priori veřejná služba nutně být nemusela, ale česká populace to má takhle nastavené. Nikdo to nespochybňuje. Vlastně politické strany na levé i pravé straně spektra nikdo nespochybuje vlastně ten všeobecný přístup k péči daný jako veřejným systémem. Potom tady vůbec není a asi ani nebude nikde v dohledné době žádná diskuze. A teďka v důsledku tohoto nastavení je v Česku často jako takový odpor, až jako takové dívání se skrz prsty na soukromé subjekty v tom zdravotnictví, což je podle mě škoda. A zásadně uvědomit si jednu věc. To, jestli ten systém je sociální, anebo nějaký takový dravý, ryze komerční, není dané tou vlastnickou strukturou, kolik je soukromých a kolik je veřejných nemocnic, nebo jestli je veřejná pojišťovna, nebo jestli je soukromá. To je dané tím nárokem toho pacienta, nebo vlastně občana, který je zkrátka definován v zákoně. A dokud v zákoně je definováno, že každý občan je pojištěný za nějakých jasně daných podmínek a že každý má přístup k té péči a má právo na tu bezplatnou péči, byť se tady bavíme dlouhodobé jsou diskuze o tom, jestli někde nastavit nějaký nadstandard, ale ten bazál, ta masa, to moře té péče je zkrátka jako pro toho pacienta vlastně bezplatné. A my jsme v Česku chtěli jít na začátku 90. let tím německým, jakoby bismarckovským takzvaným modelem, kde máme několik nebo prostě více takových spíše veřejných zdravotních pojišťoven, které si konkurují a nějakým způsobem tu péči pro ty svoje klienty, pro ty svoje pojistné kmeny zajišťují, jsou ideálně propojené nějak se zaměstnavateli, ale my jsme tam vlastně nikdy pořádně nedošli. Tohle to byl ten záměr, ale my jsme ty pojišťovny tak rigidně svázali do toho, co smí a nesmí. Já bych spíš teda řekl do toho, co nesmí, protože oni toho zase tak moc nemohou, kromě toho, že dle zákona vyberou pojistné a potom ho dle úhradové vyhlášky rozdělí mezi ty poskytovatele. Že vlastně jsme zamrzli někde na půl cesty. Takže my nemáme ten reálný systém, kde by si ty pojišťovny do určité míry konkurovaly, kdyby byl ten nějak regulovaný nebo kontrolovaný trh. Zároveň nemáme čistou národní zdravotní službu, to samozřejmě ne, ale nejsme od ní zas tak strašně moc daleko, protože stát přímo poskytuje tak obrovské množství péče v České republice a zároveň určuje tak direktivně ta pravidla, ze kterých je tak těžké se odchýlit. Má své zastoupení ve všech správních radách pojišťoven vedle VZP, která je celá veřejná. Jsou tam další dvě poměrně velké pojišťovny, které jsou vlastně do velké míry ve státních rukou, taky vojenská ministerstva vnitra, když se podíváte, kdo sedí v jejich správních radách. Že vlastně mi přijde, že tak pořád lavírujeme, jestli chceme udělat ten krok spíš k tomu direktivnímu řízení státem. A poslední roky mi přijde, že spíš ta tendence je taková, stále víc a víc to direktivně ovládat, anebo jestli teda změnit legislativu, bez toho by to nešlo a udělat ten krok, dát těm pojišťovnám větší svobodu, ale zároveň větší odpovědnost. Ta svoboda nemůže být bez té odpovědnosti a to musíme umět měřit a vymáhat samozřejmě. Jo? Jako to, co těm pojištěncům svým poskytnou. A dojít tam, kam bylo asi původně zamýšleno, si myslím. Jo. Jsou příklady dobře fungujících systémů s jednou pojišťovnou, jsou příklady dobře fungujících systémů s více pojišťovny konkurenčními. K tomu NHS jsem trochu skeptický, ale jako nemyslím si, že třeba, já nevím, Švédové by tvrdili, že mají špatné zdravotnictví, byť my ho máme podle mě teda lepší, jako jednoznačně. Ale už ten krok někam udělejme za mě, jo, protože jsme tak zvláštně zamrzlí na půl cesty a nedává to smysl.
Takže nemáte úplně silnou preferenci, jestli se vydat tím směrem toho jako Beveridgeovského, německého, nebo třeba teda Bismarckovského, německého, nebo toho Beveridgeovského, řekněme. No takhle, moje osobní preference, já jsem jednoznačně zastánce systému více pojišťoven konkurujících si, ale pokud bychom si v České republice řekli, že chceme třeba systém jedné pojišťovny a postavili ho dobře, tak bych to vůbec nevnímal jako nějakou tragédii. Podle mě to není pro ten systém úplně to klíčový, jo? Protože když se podíváme a ty systémy si srovnáme ve světě, tak to není tak, že by ty, co mají konkurující si pojišťovny, vítězily v dostupnosti a kvalitě péče na plné čáře a potom v ukazatelích jako kvality života lidí a tak dále, proti těm, které mají třeba jako jednu pojišťovnu. To tam neleží ta zásadní pointa toho dobrého a špatného systému. Jasně, takže z vašeho pohledu jde o to, aby si zkrátka vybrali, který ten systém chceme. Vlastně. A dotáhli ho do konce. Už jste to tady trošku naznačil, jako co v tom systému teda prakticky působí to, že třeba to VZP má takhle dominantní postavení, nebo jako jaké jsou vlastně z toho konsekvence, jako třeba právě pro jednotlivé nemocnice i pro jako celkové výsledky toho systému, vlastně jakým způsobem to VZP jako pokřivuje ten trh nebo ten systém toho zdravotního pojištění. A je tam něco, co by se dalo změnit v tom aktuálním nastavení toho systému, aby se třeba ta konkurence jako posílila, aby to nebylo takhle pokřivené, jak to je teď? No tu konkurenci není možné posílit, pokud ty pojišťovny nedostanou ty nástroje. My potřebujeme na jedné straně dotáhnout a mít dobře zavedené sledování toho, jestli ta pojišťovna poskytuje těm svým klientům to, co má. Tam je opravdu zásadní složkou ta elektronická žádanka, to sledování té dostupnosti té péče. Možná bychom mohli, protože už to je poměrně stará legislativní norma, updateovat ty pravidla na tu časovou a místní dostupnost, spolu s tím ji začít měřit a spolu s tím dát státu do rukou sankce, co může proti té pojišťovně dělat, pokud to neplní, jaký k tomu může nutit. Protože dneska vlastně stát může té pojišťovně, no, tak může na ní jako takovou nucenou zprávu, ale to je prostě kanon, prostě jako to nepoužijete na problém, když je někdy nějaký regionální a vy jenom chcete říct, hej, podívejte se, tady něco s tím dělejte prostě, jo. Takže na tohle to jsou tam potřeba vytvořit pravidla a sledovat je a vymáhat je. No a ruku v ruce s tím, té pojišťovně určitě by bylo dobré dát mnohem větší volnost ve smluvní a úhradové politice, hlavně tedy v té úhradové politice, nemít všechno do puntíku dané úhradovou vyhláškou. Já jsem jako dlouhodobě, od té doby, co jsem jí psal, tak jsem zastánce zrušení úhradové vyhlášky, protože to, že si tam malé jednotky lidí každoročně hrají na centrální plánovací komisi a jako jak se bude kde za co platit, prostě rozdělují 600 miliard korun. To je za mě jako šílenost zkrátka. A mělo by to fungovat na nějaké smluvní partnerské bázi. Já z pozice člověka, který pracoval v pojišťovně, pracoval na tom ministerstvu a opravdu mnoho let vedl fakultní nemocnici, já si zkrátka nedovedu představit, že bychom se s některou tou pojišťovnou nebyli schopni dohodnout. A já bych se toho, když už ne zrušení, tak jako postupného, fakt jako zásadního omezení vůbec nebal. Nic hrozného by se nestalo. Obzvlášť v momentě, kdyby stát reálně sledoval a vymáhal tu dostupnost té péče, tak ta pojišťovna ve skutečnosti by možná v některých případech těch konfliktů s tím poskytovatelem byla i ta slabší a ne ta silnější, pokud by se po ní chtělo, jak to splní. Jo. Takže tam si myslím, že se není čeho bát. Zároveň pokud by se tato kompetence konečně té pojišťovně dala, tak ona by byla schopná nějak se odlišit jedna od druhé, budovat si tu smluvní síť třeba trochu jinak, nabídnout tomu svému pojistnému kmenu něco jiného než ostatní. A nebo se třeba soustředit na určitý typ pojištěnců. Před mnoha lety, ještě když jsem byl na ministerstvu zdravotnictví, to vlastně se implementovalo, když jsem měl tu oblast zdravotních pojišťoven na starost já, tak se implementoval systém změny přerozdělení, se prostředky těch pojišťovnám nepřerozdělovaly jenom podle pohlaví a věku, ale ještě podle nějaké rizikově oceněného, vlastně předpokládaného budoucího nákladu na toho pojištěnce. Dělá se to, je to takzvaný model PCG, dělá se to podle měření spotřeby léků těch klientů, kdy se dávají do těch skupin a odhaduje se, kolik ty lidé budou stát tu pojišťovnu. Takže když máme ještě takhle férově postavené vlastně to přerozdělení a ten přítok těch peněz,
tak proč na té pojišťovně šanci se na něco zaspecializovat a starat se o ty lidi v tom regionu daného typu zkrátka lépe. Jo. Tohle to je něco, co pokud neodpracujeme v obě dvě tyhle ty stránky, tak tady nikdy fungující systém více pojišťoven mít nebudeme. A je třeba si jasně říct, že to tak chceme, že na tom budeme třeba několik let pracovat. Ideálně by to mohla být shoda napříč politickým spektrem, aby se to opravdu dotáhlo, protože to nejhorší, co by se mohlo stát, je, aby samozřejmě jedna vláda tady dělala veselé kroky k systému konkurující si pojišťoven a další, potom řekla, no ale my to sloučíme všechno do jedné pojišťovny, protože je nechceme. Že? Mm-hmm. Kdybych se zastavil ještě u toho, co jste zmiňoval, u té změny toho systému, ať už poskytování nějakých nových nástrojů pro ty pojišťovny nebo vlastně měření toho zajišťování péče, které můžou přispět k tomu, že se ten systém jako postupně přiblíží vyšší efektivitě. Tak co dalšího by mohly pojišťovny dělat v tom systému? Jako, jaký je tam vlastně nevyužitý potenciál další, který si může třeba představit i jednotlivý pacient, jako z hlediska v současné době totiž mám dojem, že pojišťovna je pro pacienta jako velmi, jako pro běžného pacienta prostě poměrně jako nedůležitá entita, jo? Prostě je to jenom je to instituce, mám nějakou kartičku, nemám k ní žádný jako vztah úplně, je to prostě jenom můžu se podívat na to, kolik jsem čerpal zdravotní péče, když jsem schopný se nalogovat do moje VZP a tak dál, ale podle mě tam chybí vlastně porozumění ze strany pacienta, co ta pojišťovna jako může a má dělat. A je to i proto, že třeba jako nedělá tolik v současné době, že opravdu je to jenom ten jako mechanismus přerozdělování peněz. Co by se mohlo změnit vlastně, aby jako ta pojišťovna hrála větší roli i v životě každého pacienta? No ta pojišťovna by, zaprvé, potřebuje k tomu nějaké ty nástroje, o tom jsme už mluvili, to nebudu opakovat, ale ta pojišťovna se potřebuje víc dostat vlastně do běžného života tomu klientovi. Partnersky, v pozitivním slova smyslu. Ona potřebuje začít být schopná toho klienta ovlivňovat jeho chování, řekněme, tak, aby třeba měl jako zdravější přístup k životu, ale ne nějakými sankcemi. Já si myslím, že to by nefungovalo ve zkušenosti na tu širokou populaci. Dobře, to musí být pozitivní, motivační. Ono se najde dost lidí, kteří mají zájmy sami od sebe vlastně, ale nikdo jim to nenabízí. A více samozřejmě směřovat v tom systému, jak jsem říkal, kterém jsou ztracení. Ono tu silnou koordinační roli by tam měly hrát i ty pojišťovny vlastně správně. A já bych si to třeba strašně cenil a myslím, že by se to cenilo mnoho lidí, jakmile by za chvilku pochopilo, jak to funguje. Moc na tu pojišťovnu zavolat, podívejte se, mě teďka našli nějaký takovýhle problém, tady mám nějaké žádanky, co mám dělat a řekl jsem mu jasně, běžte sem, my vás tam už rovnou i třeba objednáme a to bylo úplně perfektní, že jo. A ta pojišťovna buď se může snažit tady to budovat sama, anebo si může najít nějakého partnera, kterému tuhletu správu toho kmene normálně přeprodá nebo pronajme, který to pro ní bude dělat, ale takhle se musí vlastně do toho života těch klientů dostat a tím se může strašně pozitivně odlišit. To je něco, za čím ti klienti potom jako reálně půjdou a potom řeknou, no já jsem u pojišťovny XY, protože ona pro mě dělá tady ty všechny věci a já jsem měl vždycky problém se někam dostat, teďka to je snadné a od té doby, co jsem v tady tom programu, tak jsem jako zdravější a cítím se lépe prostě a reálně pomohli. Tohle to si myslím, že by už... Jo, já s tím souhlasím. Já jsem se na to ptal i proto, že vidím velký potenciál v nějakých jako programech podpory zdraví, které by mohly ty pojišťovny zaštiťovat, ale asi nutnou součástí toho je právě to, aby se staly ty kroky, o kterých jste mluvil, v podstatě, aby jako byla i větší motivace jako do něčeho takového investovat i na straně těch pojišťoven. Ono to není, že by teďka nemohli s tím už začít, ale plně to rozvinout. Jo, opravdu do těch výsledků celoplošných k tomu opravdu potřebují tu změnu té legislativy strašně moc. Mm-hmm. Tak já už bych pomalu se přesunul k závěru tohoto podcastu. Ještě už jsme se tady bavili o celkově tom systému pojištění. Když to posunu k takovému obecnějšímu tématu, tak bych se zeptal na výhled obecně finanční stability českého zdravotnictví v horizontu následujících, řekněme, aspoň 10-20 let tváří tvář demografickým změnám, o kterých všichni víme, které budou působit velké nároky na zdravotní péči a ekonomické i klinické výzvy, tak jak vlastně vidíte ten vývoj a jak by se mohl ten systém obecně financování nejenom z hlediska
toho systému pojišťoven, ale celkově nějaký mix příjmů výdajů, jak by se měl proměnit, aby na ty změny byl připraven? No, takhle na začátek bych řekl, že byť je to občas tak prezentováno, tak nás teďka nečeká z roku na rok ani z jednoho volebního období na druhé nějaká apokalypsa. On ten systém čelí velkému tlaku, co se týká jako množství finančních prostředků, ale není to něco, co by začím pro nás jako pro společnost a pro Českou republiku bylo neřešitelné. Ale problém je, že ten trend není dobrý, protože pomalu každý rok ten systém se prodražuje se rychleji, než jak rychle bohatneme jako národ. To je jedna věc. A druhá věc, samozřejmě ta demografická složka je tam naprosto zásadní. Mělo by se s tím mnohem víc pracovat a mnohem víc jako si to ukazovat. Tedy žádná čísla teda na ukázání nemám, ale když se podíváme, a to je jako nespochybnitelné, na prognózu toho, jak bude vypadat česká populace, řekněme za 20 let, a jak bude vypadat populace těch zdravotníků hlavně taky. Kolik bude mít lékařů, sester a dalších zdravotnických jako povolání v té samé době, tak se opravdu jako směřujeme do situace, která pro nás může být jako na hraně řešitelnosti, ne-li za hranou řešitelnosti. A teďka co s tím? Že? My se na to můžeme připravovat různými způsoby. Já nevěřím, že tam je jedno univerzální řešení, které bychom teďka jako udělali a vyřešilo se to. To je sci-fi, jo. Je tam, a zároveň je tam obrovská neznámá, je tam taková divoká karta těch technologií zdravotnických, které v horizontu 20 let, kdo ví, co bude za 20 let, prostě mohou naprosto radikálním způsobem změnit životy lidí a my si to dneska nedovedeme představit. Ale pokud bychom měli racionálně pracovat s tím, co dneska víme, tak my potřebujeme za prvé udržet tu dostupnost. Potřebujeme co nejvíce zdravotníků, kteří jsou schopni poskytnout určité typy péče. A jestliže víme, že budeme mít mnohem větší populaci, která tu péči potřebuje, a že nám zdravotníci budou také stárnout a ubývat, tak jedno z mých velkých témat, hodně jsem ho tlačil v loňském roce, jsou kompetence a sdílení kompetencí zdravotníků. Zkrátka, my potřebujeme, aby tam, kde to lze, ten daný úkon mohlo udělat co nejvíce lidí, aby měli co největší zastupitelnost. A dneska ten systém je takový zabetonovaný, mnoho věcí, nebo činností, ke kterým není potřeba 6 let studia medicíny, lékařské fakulty. To potřebujeme a nejsme ochotní to otevřít, aby to s nějakým tréninkem udělal člověk, který má prostě taky několik let univerzity za sebou, jakoby, jo. Tady se bavím se o zdravotních sestrách, jo. A je schopný se to naučit. Takže tam snížit ty bariéry uměle vytvořené, jako tam, kde nejsou třeba, pro mít co nejvíce lidí, kteří jsou schopni to poskytovat, tu péči. Určitě potřebujeme nějakým způsobem být schopni řídit smysluplně průchod člověka tím systémem. A to ne v tom negativním slova smyslu, že bych mu zakazoval někam chodit, ale v tom pozitivním, že prostě, aby mu přišlo úplně automatické, že když má problém, tak zavolá koordinátorovi, to je jedno, jestli bude zrovna nemocniční nebo od pojišťovny a tak dále. A ten mu tu cestu krásně nalinkuje, probere to s ním a on prostě jde tím systém hladce, bez duplicit, efektivně. Tím se dá taky uspořit samozřejmě strašně moc. Ta spolupráce mezi těmi poskytovateli, to jsem zmiňoval vlastně v tom začátku, že dneska mezi sebou oni moc nemluví, moc jako si nepomáhají. Také dělejme ty věci na těch správných místech, tam, kde to udělají efektivněji, levněji, tu péči, tak ji dělejme tam a nedělejme ji tam, kde ji máme 3x dražší. Jo, a takových věcí je tam mnoho. Je tady samozřejmě celá oblast vstupu nových technologií, nových léčivých přípravků na český trh. To je jako velký oříšek, tahle ta oblast, ale taky jsou země, které v tom jsou dál než my. Je zajímavé, Česká republika, která rozhodně nepatří k nejbohatším jako vyspělým zemím, má jeden z nejrychlejších přístupů vlastně de facto všech nových jako věcí pro ty pacienty. Někdy bez úplně zjevného pozitivního dopadu, řekněme, a to si nebudeme moc dovolit zkrátka. Jo. Takže za druhé potřebujeme nějakým způsobem začít být schopni pracovat s tím nárokem pacienta a nebrat to jako nadstandard, jako nějaké sprosté slovo. To, že si někdo doplatí rozdíl v péči, který stejně si dneska doplácí, akorát to dělá prostě v nějaké šedé ekonomice, tak co na tom je špatného. Jo. No tak řešení jste nabídl spoustu. Slyšel jsem tam určitě multidisciplinární spolupráci, koordinaci, vlastně nové technologie, asi včetně těch digitálních technologií. Samozřejmě. Pro všechno tohle asi, co jste zmínil, tak určitě budeme potřebovat i jako dobrá data, jako která nám ukáží, jako které ty cesty jsou ty správné. Takže
Doufám, že se aspoň něco z toho vyplní. Říkal jste, že neexistuje kouzelné řešení, já se ale ptám každého hosta na konci podcastu, kdyby mohl vybrat opravdu jednu změnu v českém systému, kdybyste mohl mávnout kouzelnou hůlkou a jednu změnu teď realizovat, tak co by to bylo? Třeba z toho, o čem jsme se bavili, nebo klidně něco úplně jiného. No, pokud by to byla opravdu jedna jediná věc, tak za mě by stálo za to udělat definitivně ten krok, kam máme nakročeno, a změnit to postavení těch zdravotních pojišťoven. Jo? Takže tadyhle je třeba upravit tu legislativu tak, aby oni byli k tomuhle reálně motivovány, ale měli k tomu ty nástroje samozřejmě. Mm-hmm. Díky za to, to je, si myslím, hezké zakončení dnešní diskuze, protože to, co jste teď popsal, tak se mi zdá, že jde opravdu po příčinách spousty problémů, které v našem zdravotnictví jsou. Takže díky moc za dnešní účast v našem podcastu a přeju vše dobré. Já díky za skvělou diskuzi a taky vše dobré. Nashledanou. Díky všem za poslech. Pokud chcete více informací o tom, co děláme v naší iniciativě pro efektivní zdravotnictví, navštivte naše webové stránky efektivnízdravotnictví.cz. Pokud nám chcete zanechat zpětnou vazbu na tento podcast, tak budeme moc rádi za hodnocení či komentáře na Spotify, Apple Podcasts či dalších platformách. Díky za poslech.